Zdravím všichni, tady Marvíc zde a vás vítám u deváté části naší Let's Play se na hru Resident Evil Village. V minulém díle jsme měli hodně strašidelný paninky, tady to vole, fuj, jsem rád, že jsme pryč. A teď pokračujeme dál za tím žabákem. To jsem teda zvědavý. Co tohle bude za prda? Máme nějaký prasátka na kuchnutí, pecka, to tady uložíme a jedem dál. Tak. Samozřejmě nebudu lhát, natočil jsem to hned, na tady se to natáčím hned po tý minulý tý, že jo, po minulém partu a nechci zase, aby mělo video dvě hoďky, takže pokračujeme takhle dál. Jsem rád, že už se tolik nezasekáváme v tom příběhu, že můžeme pokračovat dál rovnou. Jsme vyřešili celkem rychle, i tu paninku jsme dali na první pokus, málem jsme chcípli, ale dali jsme to, to jsem rád. Jsem zvědavý, co nás bude čekat teď. Já už nechci žádný horor, prosím. Ale fakt jsem zvědavý na toho Heisenberga. Jelikož jestli někdo viděl Breaking Bad seriál. Jo. Určitě se podívejte, je skvělej. Tak tam je taky Heisenberg. Mu tam říkají. Heisenberg. You're goddamn right. Ale určitě to nemá nic s tím nic společného, jo. No, takže nějaký doly. Nějaký dolech tady. Nemůžeme, půjdeme tady u tudy asi, no. Jelikož po mě chtěl, abych vystřílel, aby, že to chce nějakou explozi, že jo. Na tady ty sračky, když je to přeto, že jo. Takže už čekají, že jdu s plným arzenálem. Jenže já nemám moc nábojů, jako. Jsem trošku na suchu, jsem si měl koupit další, ale nevadí. To asi neprojdeš, co? Jo, aha. Skvízneš, jo. To je zase. Takhle si přepnout kanál. If it's for you, I'd do anything. I'll just be taking this. What are you doing with Mother's special child? She's not hers. Oh, you have something to say? What do you mean, Mother's special child? Mother wants her baby back. Don't screw with me. Wait, please, please. If you take it, the others laugh at me, but if I do better than them... What do I care? Wait, just a little longer, please. What's so funny? You're stupid. You talk too much. It's all over. I plugged the way in. What do you... This is my territory. I won't let you leave. Shit. Tak jo. Takže to budu muset rozstřelit. Ne, musím tudy. Tak co bude tentokrát, vole? Budou na mě skákat žáby? Ven? How do I get out of here? Vždyť už jsem venku. Tak jo. To bylo nějaký easy, ne? To mi nepřijde nějak to, vole. Start engine. Ne, já ještě nechci, tamhle nějaká truhla. To tě prostě nabejtí. Aha, já tam nemůžu. It will keep shaking mine. Is he dead? Remote official for a while. I mean, all know he's dead. Was it an accident? Yes, he didn't buy any bad shit. Shit, yo. Thank you. Both now. Thank you.
Takže budu muset zpátky do toho mainu, protože tam je klíč. Takže to nebude tak jednoduchý. Tak. Teď kudy jsem přišel? Já jsem to nějak si zapomněl. Jo, dobrý. Kudy jsem přišel. Tady asi nic nebude, takže můžeme rovnou jít tudy. A nahoru, no. Já jsem říkal, že to je nějak moc jednoduchý. No zase mě tady ládujou nábojema. Tady spadnu dolů. Ne, nemůžu to projít, jo. Ani ze strany. Aha. Some force called break it. Takže na to musí něco spadnout, nebo do toho můžu vystřelit? Asi ještě tak vyrobím další. Dobrý. Počkej, nabít to. Tak. Nás tady čeká. Žabinec. Tady lupnu, jo. Hned prostě ví, ne, kam běžet. No prdele, to bylo moc blízko. Na. Uch. Co tady máme? Boutky. Výborně. Ty vole, zavři to. Ty vole. Mě neviděli, jo. Mě fakt nevidějí? Mě asi fakt hledají. Co kdybych si to zkusil prostě proběhnout? Odstřelím tamhle toho. A jdeme, jdeme, jdeme. Pojď, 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 pojď. Tak. Pojď, pojď, pojď. Výborně, to by šlo. Pustíte mě? Jo. Tak se s ním asi setkám pozdějíc, no. Zdivím, že to furt funguje, jo. Co? Co je? Pěkně. Kam ty jdeš, vole? Se moc hejbeš, brácho. Tak. Hodnej. Proč si nemůžu vzít tu mačetu, co má na zády? No, z fopasku. Tak. A jdem pryč. Ven nahned. Tak jo. Takže... Já potřebuju ten. Co tam dostanu? Bude asi nějak z druhé strany, ne? Myslím. Nevadí, jdem dál. Co to do prdele je? Jedem. Po té lodičce mi to trošku připomnělo God of War, ty vole. Zesky tak projel. A to, co tam proplavalo, víš co, to byla malá rybička, víš co, to je sezónní ryba. Tu prostě pleskneš a nahned. No, tam tudy nechci. Co je tady? What the hell? Research post or something? What the fuck are they doing here? Get off of me! Stay the fuck down!
Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now. Sir Chris, why not? You killed Mia. Now do me and finish the job. Hey, Cap. I'm getting some serious motion readings out here. We should move on. What kind of readings? What's moving? Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it. Hey, hey, did you say Miranda? How are you involved? Leave it alone, Ethan. You are out of your depth. What about the sample analysis? It's definitely related to the mold. You stay out of our business, Ethan. What business? God, watch out! Time for this. Miranda sent you to slow me down? You're pathetic. What are you talking about? The fuck is wrong with you? Vole. Pryč. Co to kurva je? To hajzl. Dělej, pojď, pojď, pojď. OK. Máme v polodičce, vole. Nebudem rybařit. What am I supposed to do? Jasi. Kam půjdem? Jdeme tady doleva k vodičce. No, dobrý, tady není, víš co, tady na hned. Dobrý, no. A jdem tam nahoru. Co? Meus Clinic. No, zavřeno. Na dobu neurčito. He said the exit's underwater. A on tam jen tak řádí, víš co, ve vodě, to je v pohodě. Co je tohle? Co to jako je? No co? Tady je Duke? Ty vole. Co to tady uložíme? Čís Duke, brachu. Welcome. Co tady děláš, že se nezeptáš, co? Please do take a look at my new stock. Co to je? To jsou... Explosive, flashback. Co chceš explosive? Tak, nějaký ty slagy zase. Nějaký ty střely. An interesting selection. Tak kdyby za mnou něco chaseovalo velkýho, tak to tam prostě mrdneš. Sold out, sold out. Já jsem si všechno vykoupil už, ty vole. Good day then. Co mi dáš za to maso? Nic. Čekej. Jo, takhle. Takže. Aha. Jak mám vědět, jestli to mám? Meat, juicy. Fish a poultry. To nemám tady ty věci. Je potřeba juicy meat? Nebo tak juicy game, nebo co to je? Držubu. Jo, tam si můžu jít dál. A co je tady to? If I can drain the water. Shit, there's no power.
Ten tam bude takhle plavat jako furt, jo, dokud nepřijdu. Tak je? Takže musíme vysušit nahned tu vodu, vodíčku. Jo. Budeme, asi tam nahoru půjdeme, ale nejdřív si to tady nějaký ty luty další. Protože já jsem úplně short na to, vole, na náboje. Uvoje. Kotány se nám to hodně dal, no. A jak to, že ten... Tyvej, mně zase vypadlo jméno. This gang is old and busted up. It feels like it's going to snap any second. I hope it doesn't break. The only other one we have is over at Windmill 2. Windmill 2, jo. To je ona, jo. Nebo ne, nevím. Tady z toho, že to je prostě v prdeli, se to točit nebude. Takže to bude muset nějak nakopnout do prdele, aby to jelo. Hej, co? Ty svině. Ne! Jeden lov. Ty vole, asi křivej. Tak. Tak, výborně, už máme poultry. Kde je ten třetí? Počkej, To je jasný, brachu. Máme třikrát poultry. Dvakrát. Jak jsem zastřelil ty... Jo, dobrý. Tak už si můžeme něco vyrobit. To je asi nic. Jak to? Tady je toto. To se asi nedá otevřít? Ne. Děláme se blíž. Jak to tady vypadá. No, to říkal, no, že se to ulomí. On to stejně zkusil. No, bude muset tam, no. Pro to druhý. Si to tak vidím. Slyším kozinku. Koza? Vidíte ji někdo? Já jsem... Pes slepej. Říkám, že nemám náboj a střílím tady, ne? Místo, abych si vzal nůž. No jasný, takže to už bude chtít ten crank lepší. Jo, co bylo vevnitř ještě? Kromě kozinky. Co? Tak jo. Nevadí. No, víš co, abys si jenom zlomil palec u nohy třeba. To je nahned. Fakt jdeme tam, no. Jak jsem říkal o tom Redfieldovi. Je to fakt divný, no, že najednou nás chce naživu. Ale musel mít určitě důvod zabít tu Miu. Jinak nevím, no. Okay. Nevím, jestli se to dá dostřelit. Můžeme to pak vyzkoušet. Tam takhle projíždíš, jo, takže. Pojď. No tak to jsem dělal zbytečně, no, nevadí. Ještě nějaký ten? Něco ještě tady tomu vadí? A výborně, přišli jsme na to. Tak. Projeď to, tá, výborně, hodná ryba. Jedem domů. Uch. Tady projdem, kde seš, vole? Tě tady potřebuju. Nebo to už můžu projít normálně, výborně. Tak. Nějaký ty náboje. Výborně. Puš? Tak to pušni. Tak jo. Co teď? Jsme skočili dolů. Stinks.
Jo, to je asi jenom na čas, co? Dělej. Výborně. Tak, co tu máme? Budeme muset se dostat tam, že jo? Ani přesně nevím, co tady dělám, ale prostě mačkám tlačítka, no. Že se mohli někam dostat. Že tohle bylo jenom na co, jako. Co? He, tak jsme to malinko faili. Ne, nechci změnit difficulty. Ten medium je takový dobrý. Tak, jak se říká, no, zlatá slabá cesta. Střední slabá cesta, takhle bych to dneska nazval. Já už aspoň vím, co mám dělat, no. Musíme stihnout celý. Takže, modrá, fialová, tak jo. Pojď mi. O, mě to tady zdržuje, kurva. Výborně. Kde je ta ryba, vole? Můžu to projít? Tyba jsem se teď lehl, kurva, ale. Ty vole! Pak? Už si nevšiml, vole. Teď mě bude bejtit, ne? Když na to vlezu, přijdeš? Ne, on si počká, vole, to je jasný. A se bojí. Ty vole. Co? Já už jsem byl na tomto? Sorry Yoshi, dám to znova. Tak. Máme to. Co teď? Ty vole! Jsme se dostali nazpátek. Jo, aha. Výborně. Ty vole! Pojď. Vole, nebušej. Ne. Jenom to ne. Explosive rounds. Oboj. No, ještě nějaký ty dobrokovnice. No. Mám takový pocit, že to bude velký boss fight, že to budu muset ještě rozstřelit. Tu potvůrku. Neškodnou. Foodcraft ammo, vole, teď jsem si to vycraftil. Co teď? Potřebuji ten crank, ne? Najít. Caught myself a big one. Ne, asi. To je hodně velká ryba. Na tebe jít, ty vole. Kam teď? Jo, z druhé strany. To zvládnem. Jak nic. Nemám čas tady na tebe koukat na ty tvoje skoky. Výborně. Crank máme. Can't climb it like that. Co to znamená, vole? Co s tím mám dělat? Mám to rozstřelit, nebo? Jsme asi zpátky dolů. Jo, počkej. Možná to musíme roztočit. Wheel.
Family photo. Jo, tady Crank. Dávají ti dost času, ale to je přejednaný, já vůbec nevím. Jo, tudy asi. Ne. Já vůbec nevím, ty vole, co mám teď dělat. Klasika, aha. Sorry, batet. Pěkný, no. Tak, to Crank. Okay. Tak teď můžeme zpátky. A můžeme dát vyschnout tu voděcku. Nebo spíš odtýct. Dát to odtýct, no. Tak, co to znamená? Examine. Co? Co? Prostě to mělo být jenom takhle, jo. Takže tohle bylo full of lies, jo. Prostě si musel zapnout tu přehrát, vole, nebo over, to je jedno. Got it. Find a way out. Ajt. Počkáme, až se tam vyprázdní. Co je, vole? Welcome. Tak, co mi dáš dneska? Fish, poultry. Poultry a meat. Damage taken when guarding decreases permanently. Fish nemám, no. Tohle bych měl mít, ale poultry mám jenom třikrát, no, to je škoda, ty vole. Fish, meat, fish, všude chce rybu, vole. Ten nenažraný. Já mám taky jenom tři. Takže nemám na nic. Jo, tady, tady to mám. Ne, taky to chci čtyřikrát. Ty vole, to je v prdeli. Au revoir. No to... Shall I choose something for you? Čekaj, suplice, jo, nahned. Dej mi... Ne. Tvoj muž mi nic nechce dát? On je úplně zlej na mě. This is all an investment. Mhm. Mhm. Kdybys nebyl chudej, tak si to koupím víc? Čekaj, to co si uložím, já to nechci dělat pak znova. Tak, jdem dál. Čekej, tudy. Papa. Už máme volnou cestu. Jo. Já to tak vidím, že ona serem tolik, že si fakt dáme ten fight. Haló? No, to je no, jasný. To musí být. Si to myslel, no, že to bude zásobník. Ale v Mafii na 23 nábojů, ne? Pokud se nepletu. Já nechci do té vodičky. Co ještě máme? Jdem pryč. Jdem asi muset střílet jeho vždycky, když otevře tu držku. Si myslím. Za kyselinu.
Kdy to vyšel, vole? Já chci domů. Ty vole. Co ty za sviní, ty vole? Pojď, pojď. Počkej, dáme tam tu minu. Borec. It's not breaking. Skvělý, takže tam to nemůžu. Čo, se toho vůbec nebojí, ty vole. Hej, jsi tady zavřel, vole. Do prdele. Dáme to dvě. Konečně to píči. Ty vole. In death as he was in life. Disgusting. Jsem úplně v prdeli. Hodně rychlou to přišlo. Oh boy. Hodně dobrý boss fight, to se mi líbilo. Já si půjdem rovnou pryč, protože tam jsem to vyždímal totálně. The exit's up ahead. No jo. Sorry, že jsem u toho boss fightu vůbec nemluvil. Snažil jsem se být co nejvíc soustředěný. No, prostě nahned. Máme sixth wind key. Jasně. You're better off than I thought. Who's that? Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters. You're the last asshole in my way, aren't you? You've got fight. I'll give you that, Ethan.
But what's the plan when you have all four flasks? What are you trying to get at? I could lend you a hand. Not trying to get on my good side? Oh, don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble. There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that, and you pass. First, head back to the graveyard. Self-centered prick. Já vím přesně, kde jsou ty dveře, no. Tam už jsme zkoušeli jít, no, pecka, no. Takže Heisenberg je náš poslední den. No, určitě není úplně poslední, protože jsme furt neviděli tu Madame Miranda. To si myslím, že bude ta největší bestie na tom. A co má v plánu Ethan udělat s těma flaskama? Já si myslím, že je prostě dá to. Že je dá... Na ten ceremoniál nějak... Nějak to tam musí být, tyhle, s tím koncem. Nevím, jestli tady bude víc konců. Uvidíme. Uvoj. Každopádně tady ten run další si necháme až na příští část. Aby tohle nebylo nějaký středlový a... Uvidím, no a podle minut, kolik to zabere, tak příští čas by možná už mohla být poslední, no. Že bych to zatáhl rovnou i s koncem. Neskutečně jsem si tady z tu hru užil, jako. O tom žádná. Hodně dobrá dá tady to, ty vole. Ne, žádný předčasný ukončování, jako hezky pokračujeme, no. No i když tady končíme teď, tady v té epizodě, ale... Další části uvidíme, no. Udělám hodinu a půl verze, proč ne, víš co, no, na to se určitě každý podívá rád, víš co, to bude, víš co, jako. No. Vím, že moc lidí to nesleduje, to každý kouká od někoho jinýho. A jak pár lidí se tady nachází, takže jsem za to rád, že to dokoukáváte. Tak hoďka a půl jednou za čas, to nikoho nezabije, ne. Nevím, jak dlouho to bude trvat, no. Každopádně tady to ukončíme. Uvidíme se v další části. Tak čus.